Přeji dobrý den, toto je úvodní video číslo 1 nové série Píšeme mobilní aplikaci Data z Google Sheet. Jmenuji se Pavel Kříž a zajímám se o mobilní, webové a progresivní webové aplikace. Tak to vypadá náhled aplikace, kterou společně napíšeme, respektive ona už je napsaná, jenom spolu projdeme zdrojový kód a vysvětlíme si, co a jak. Ta aplikace, která bude v telefonu nebo v tabletu, dokáže načíst data z tabulek Google, je to známo také pod názvem Google Sheet. Předpokládám úroveň, řekněme, začátečníka až mírně pokročilého. Příznivé je pro vás to, že dostanete kompletní zdrojový kód a společně už nebudeme nic psát, jenom si vysvětlíme, co a jak. Všechny nástroje a služby, které budeme používat, jsou naprosto zdarma. Namátkou jde o prohlížeč Chrome, online editor rappleit.com a jazyky, které se použijí HTML, CSS a JavaScript. Tady je seznam videí, toto je první úvodní video, v dalším číslo 2 se podíváme na HTML kód, ve třetím na CSS kód, ve čtvrtém na JavaScriptový kód. V pátém videu si ukážeme jednoduchou tabulku v Google Sheet, kterou budeme chtít načíst do naší aplikace. V šestém videu si vysvětlíme, co je to UpScript a vložíme si kód toho UpScriptu, který nám umožní načíst data z tabulky. Ve videu číslo 7 si ten UpScript implementujeme v prostředí Google a ve videu číslo 8 se podíváme, jakým způsobem vytvořit ikony pro naši aplikaci a ve videu číslo 9 provedeme nějaký audit, je to software od Google Lighthouse, který udělá audit té aplikace, co se týká výkonnosti a nějakých dalších záležitostí. Ještě bych připomněl, že mám kurzy programování na českém webu naučmese.cz. Namátkou jazyk C pro začátečníky a základy Vue.js verze 2. Můžete se na ně podívat, je tam úvodní video a pokud si tyto kurzy zakoupíte, máte k nim časově neomezený přístup. Tak a teď vzhůru do naší aplikace.